Já jsem tu věc včera probíral 3 hodiny s předsedou hornických odborů, s panem Janem Sábelem, a taky jsem v neustálém kontaktu s předsedou hornických odborů, s panem Pitlíkem z dolu, z hornických odborů v místě. A musíme tu věci společně zanalyzovat a nějak, aby i oni možná přispěli k tomu nějakým nápadem, možná situaci, která byla jinde v jiných státech, aby jsme si vzali vzhor a takhle tyhle ty zkušenosti prostě využili pro tuto mimořádnou situaci. Je podle vás ta těžba v tom vašem regionu dlouhodobě udržitelná, nebo měl by stát dávat peníze na to, aby třeba i prodlužoval životnost těch dolů, protože ty poslední roky asi hovoří o tom, že postupně se ta těžba čím dál tím víc utlumuje, tak podle vás měl by stát dávat peníze spíše na to prodloužení nebo na nějaké možnosti, jak by se ti lidé mohli uplatnit třeba v jiných oborech? Já jsem zastánce toho druhého způsobu, to znamená, aby vytvářela podmínky pro vytváření nových průmyslových zón a nových pracovních příležitostí, anebo také samozřejmě už teďka bude to brzo do parlamentu a bude to tady, doufám, co nejdříve souhlašeno, a to je možnost pro předčasné odchody horníků do důchodu, aby se aspoň tímto způsobem dneska jaksi ulevilo tomuto regionu. Co se týče těch investic do jiných odvětví a možností, jak by se ti lidé mohli uplatnit v jiných oborech, vidíte už v současné době nějaké pokroky právě v této oblasti? My jsme u nás vybudovali například průmyslovou zónu Nové Pole, kde je dneska zaměstnaných 2000 pracovníků z okresu Karvina. A chceme spolupráci s vládou samozřejmě vybudovat novou průmyslovou další zónu nad Barborou, která prostě by měla zaměstnat dalších 5000 zde nezaměstnaných lidí, aby to pomohlo tomuto regionu. Takže to jsou ty hlavní projekty, které teď se v Moravskoslezském kraji chystají a mají vůbec možnost vlastně zachytit a pohltit ty lidi, kteří případně by mohli přijít o práci v dolech? Nemám úplně přesné informace, já si myslím, že by to asi to nevyřeší veškerý problém, který tam je, ale je to dobrý začátek, aby jsme mohli dál tady v tomto pokračovat a prostě přinášet další a další nápady, aby jsme pomohli tomuto regionu, který je opravdu silně postižen.